Zahájíme montážní práce na vašem výtahu. Doba odstávka bude přibližně 4 týdny. Prosíme o zvýšenou plotnost polovu postavit. Jak můžete vidět, výtah je rekonstruován na kategorii hrůzy a měli je přivolat. Pojď za mnou ještě. Stále je. A my se budeme podívat. Wow, fuj, to je hrůz. To není, že to mění. Tam by ti ten můj budu nedával. Nedal by ten můj budu být na sofánu. Aby měla špajtla tady net. Mezi jedničkou a přízemí. Jedna. Tady už to zbořili. Dva. Ale dívej, tohle tu ještě furt mají. To zatěží. Čtyřka. Ty vole. Dívej se, jak to je skřívené. Tady už něco dělali. Tohle už mají na líp servis. Pětka. Tak. Ahoj, do dalšího videa. Jdu ještě dolů. Pojď. Jo, no. RIP Transporta. Počkej, ta kabina je tady, já jdu do sklepa. Aha, to není ve sklepě.